Takže zdravím všechny, já jsem Logi, vítám vás u dalšího videjka a tentokrát tu máme... Kostičky. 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 Tak, máme tu teda další Minecraft video. Pokud jste se divíte, proč další, tak to bude tím, že mám pocit, že to není ani rok, co jsem točil pozvánky na Minecraft servery a potom asi dva roky jsou to zpátky, co jsem točil Minecraft Let's Play, ale k tomu bych se už radši nepřibližoval. A jdeme se teda podívat na první a poslední video z Minecraftu v roce 2016. A myslím si, že i několik let dopředu. Ale našel jsem opravdu hodně zajímavou věc a chtěl jsem se s váma o ní podělit. Takže se podívejte, jsme na ploše, kde opravdu vůbec nic není. Mimochodem, tohle je Minecraft Pocket Edition, jo? Ok. A vůbec nic tady není. Až na to, že když vzlítneme, tak se nám tady začne rýsovat něco opravdu úžasného, protože tohle je neskutečný. To je opravdu, jak kdyby někdo vzal screenshot z kleška a prostě ho předělal jenom takhle nějakým jedním tlačítkem. Tohle to je neskutečný. Tady můžeme vidět nějakou rašlou, ale hodně rašlou TH8 base-ku. Ale je to opravdu neuvěřitelný. Ty Wizardaurky jsou úplně, všechno, tady je všechno úplně přesný, možná jenom ty kanony. Tam mají nějaký svítidlo, zlatý, to nevím co je. Každopádně... Je to opravdu úplně jako screenshot z kleška, protože když se půjdeme podívat sem takhle do rohu, tak tady vidíme dva ze dvou builderů. To se mi to tady nějak motá. Potom tady, když půjdeme takhle doprava, tak tady vidíme vlastně zdroje. Ty čísla nejdou přečíst, to je na schvál, to je. Je to vlastně, je to v pohodě, než tam nějak plácat. A opravdu mě by strašně zajímalo, jak někdo udělal tu tabulku, jakože. Jak to vůbec, jo jasný. Já se v tom Minecraftu stejně už vůbec nevyznám. Každopádně, prostě je tady úplně všechno, jsou tu tlačítka, jak vidíte, tady to pak končí trávou, takže to je vlastně úplně jakože useknutý. Tady můžeme vidět shop, nastavení, achievementy, přestavení basky, trapky jsou tady dokonce vybitý giant bomby, ze kterých se jakože hulí. A prostě je to udělaný neskutečně do detailů. Já kdybych, když opravdu stojím takhle, a když jsem tu mapu viděl poprvé, tak jsem si říkal, jak je to asi postavený. A říkal jsem si, tyjo, to musí být hodně vysoký. Potom jsem si říkal, že je to nějaký divný. A když jsem ještě vám tady ukážu poslední dva rohy vlastně. Tady je teda etek tlačítko, zprávy a war. To je teda udělaný zřejmě nově, protože si pamatuju, že ještě nedávno byly ty tlačítka, nebo nedávno. Je to pár měsíců, co se ty tlačítka stěhovaly. Protože ještě nedávno ty tlačítka byly úplně jups. Úplně jinak. A Nick zřejmě, sakra, Nick zřejmě taky nepřečteme. Pohárky, to bude něco kolem 1000. Ligu taky jakože ten týpek dodržel, což je dobře. A něco se, archerky se nám trénují v baraksech. A prostě je to úplně, jo, když se jdeme takhle dolů, tak opravdu najednou to všechno zmizí. A jsou tady úplně šílený bloky. Já nebudu jmenovat, protože bych tady řekl úplně všechno špatně. Kruci! Úplně všechno špatně, ale prostě, jak vidíte, to splácení na úplně všech možných bloků a vznikne z toho něco takovýhleho prostě. To je opravdu neskutečný, když jsme z takovýhleho úhlu, tak to nevypadá až tak věrohodně, ale když jdeme úplně přesně nějak takhle nad to, tak je to opravdu, já jsem měl normálně málem chutě do rozkliknout si tu thumbnail a takhle projíždět si ten profil, ale ono to nešlo prostě, to je úplně, je to úžasný. Vím, že tohle videjko je celkem bohovně, ale chtěl jsem vám ukázat prostě tadyhle opravdu velkou zajímavost, takže proto jsem to taky zařadil do série Random, kde budou úplně takovýhle shit videa, kraťolinký, ale za to zajímavý, co se týká vlastně toho třeba, co natáčím, prostě a takovýhle hloupostí. A tohle by bylo teda z toho hloupýho, ale přesto podle mě dobrýho videa všechno. Já se na vás teda těším zase u dalšího videjka, mějte se krásně a ahoj. Yeah.